máme tady kráječ pro TM7. Můžete se podívat do receptů, co tady máme za inspiraci, aby jsme věděli, co budeme dělat. Případně v manuálních programech najdete strouhání, krájení a spiralizování. Ťukneme na strouhání, tady vidíte, že můžete strouhat na jemno nebo na hrubo. V typech vpravo nahoře si můžete pročíst veškeré informace, jak se kráječ používá. Nyní společně rozbalíme krabici s kráječem. Nezapomeneme vyndat i osičku. Všechno vyndáme, rozbalíme, opláchneme. Víko od Thermomixu potřebovat nyní nebudeme. Tady máme sběrnou nádobu, osičku, tu vložíme na nože. Vezmeme sběrnou nádobu, tímto otvorem dáme k sobě. A tady máme víko společně s kotoučem, který má 2 funkce nebo 2 strany. A to je 1 a 2. Nudličky děláme na 2 a na 1 děláme kolečka. Vždycky si předem zkontrolujeme, co dáváme právě nahoru. Teď máme 2, tím pádem budeme strouhat. Takže zase opět můžete zkontrolovat, vložíte do sběrné nádoby a tady je jezdec. Ten má 2 funkce, právě buď to pro spiralizér, tak to s tímto bodcem, tady máme spiralizér, a nebo právě s tímto nástavcem ho používáme právě na strouhání a krájení. Tak a vložíme. Máme připraveno. Teď si vlastně zvolíme, co přesně chceme dělat. My budeme strouhat brambory, abychom si to vyzkoušeli a ukázali. Dopředu si klidně můžete přečíst tady návod k použití, abyste věděli opravdu, jak se používá. Například, že zelenina by měla mít maximálně 10 cm. Tak, vložíme bramboru a jdeme krájet. Můžeme se podívat a máme nastrouháno, například na bramborách. Takže takhle si uděláte spoustu brambor, když potřebujete. Spojíte s dalším testem a máte hotovo za chviličku. Nyní si ukážeme krájení, to znamená, dáme 1 nahoru, vložíme bramboru a zase dáme start. Vyhledáme si tady program na jemno nebo na hrubo a například gratinované brambory. Takhle si je krásně rychle, zase opět během 2 sekund každou bramboru nakrájíte. Máte je krásně rovnoměrné a můžete je servírovat do mísy a potom třeba zapéct. Tak, nyní si ukážeme spiralizér. Na to nebudeme potřebovat tam ten kotouč, ale tento nástavec. Tady si hlavně dávejte pozor, abyste se neřízli o ty jednotlivé plíšky, které tam jsou. Tento zelený nástavec je na jemné spirálky a tento je na hrubé spirály. Takže můžeme dělat třeba nudle a nebo bramborové spirály. Tak, teď budeme dělat nudličky. Nezapomeneme vložit do víka a teď tady těma 2 výstupky se musíte dostat dovnitř. Tak. A vezmeme bodec a nastavíme spiralizování na jemno, dáme start. Až se nám to krásně dospiralizuje a zbytek použijeme pak třeba do polévky. Tak a voilà, máme hotovo. Spirálky jsou na světě. Tak takhle můžete krásně dělat spirály nejenom z brambory, ale i z další zeleninky. A pozor, tady si vždycky, když to chcete vyndat a umít, tak nezapomeňte si tady pootočit ten kotouček, abyste se neřízli a takto můžete vyndavat potom. Jo? Nezapomeňte všechno opláchnout, otřít, nechat vysušit a připraveno máte i na příště. Jinak další inspiraci naleznete samozřejmě s naším Thermomixem přímo v Cookidu.
najdete tam pomocí slova spiralizování nebo spiralizér nebo kráječ, další receptíky, které vás provedou krok za krokem, jako například Koleslav s multifunkčním kráječem. A opravdu je to tady napsáno, multifunkční kráječ Thermomix. A podívejte, tady je všechno krok za krokem, jak vlastně máte dělat. Inspirace je neuvěřitelná.